Už jo. Můžeme. Dan Hulka. Proč je tady dneska můj kamarád Dan Hulka? Opět. Dane, co jsme tady dělali dneska? Jak s dítětem, no, co jsme tady dělali dneska na Níku? No, jsme tady, zpívali jsme. Zpívali jsme, protože Kája napsal prostě krásnou hudbu na úžasné texty od pana Žáčka. A je to pro mě opravdu velká radost, zvlášť v dnešní době, kdy se na to umění už tak trošku kašle a všichni jedou prostě biznis hlavně, tak je radost si prostě užít krásnou muziku. A navíc ještě k tomu dodám, že představte si, že vyrůstáte na knížce Kája Mařík. Přijdete na konzervatoř a tam najednou spolužák Kája Mařík. Takže to už předznamenalo náš prostě vztah dopředu. A teď z něj vyrost takovýhle skladatel. Super. No já bych tomu jenom dodal, teda děkuju za kompliment, já budu taky dělat kompliment, protože tohle je jeden z mých nejvzácnějších hostů na tomhle projektu, i když jsou tam všichni lidé, který mám blízko, ale prostě s Danem opravdu znám asi úplně nejdýl. No. A něco jsme prožili, to bychom tady byli hodně dlouho. A možná by to ani nebylo úplně k věci. Ne, mám radost, že Dan přijal pozvání a dneska jsme natočili vlastně už 4. věc na tohle dvojalbum. A opravdu z toho obrovskou radost a opravdu se máte na co těšit. Já z toho mám taky radost, opravdu s chutí jsem si to zaspíval. Fakt se ti to povedlo. Děkuju, kámo.